Vítám vás u nové hry. Dneska tady mám video, které píšem do takové hánské knížečky, kde mám prostě takové zvířátko. Já si to přetočím trošku. Takhle. A počkejte. Dám to do toho přesně, ať vidíte celé. Já mám jeden kroužek a v tom kroužku máme takové henstom a my tam máme tady k tomu. Takže já vám ukážu, my tam učíme. Tady toto, jo, hodně tam toho mám, jo, kolik jsem toho zvládla, prostě. Potom to mám toto. Toto jsem si psala samozřejmě psací, ale potom už tam asi, jo, potom mám ještě tady něco a tady ale už nemám nic. Takže bych nám to chtěla vyzdobit. Takže napíšeme si tam hlodavci. A velké H, jo? Myslím teda, ale myslím, že jo, velké H. Ale já si tam píšu vždycky malý, protože nevím, jak se píše H. My tady myslím, že hlodavce nemáme, to kouknu. Takže nemáme. Máme tady jenom hlodavce, tam budeme mít teďko. Takhle. Nejde to vidět. Hlodavci. Napíšem si, co je všecko hlodavec. Jako, sundám ten obal. Tak, sundal jsem si obal, jinak malujeme ještě takový králíčky. To malujeme, jo. Tak, potom hlodavci tam máme teda napsané. Napíšeme si, co je tam hlodavec, tak je to liška. Budeme psát i takhle, jo? Třeba jo? Takhle, jak mám toto. Nebudeme psát i toto. Jo, jak to tam mají, tak a s tou tečkou. To nebudeme psát, budeme psát normálně. Liška. Potom je králík. Králík. Potom je křeček. Křeček, potom je morče. Potom je takové holé zvířátko, teď to si tam tež napíšete. Holé zvíře si napište prostě. Holé zvíře. Holé zvíře. Takové ty taky, jako kdyby hroch, akorát je to menší. Tak potom, jo, začím to vypadat. Tak, tolik toho. A potom potom je, bože,
taková krysa. Je takový prostě potkán. Potkán. Puštík, ne, taky ten puštík, myslím, tak ne, to je takové jiné zvíře. Nevíte co, jako by mohlo být třeba nějaký hlodavec ještě. Sova není hlodavec. Tak to stačí. A potom napište gymnastika. Zvířata prostě hadi a tak, takže napíšete zvířata hadi. Hadi napište. Takže napíšete si želvy. Je to gymnastika, tak jak ona to říká, nevím teď. Želvy. Hadi. Had jedovatý. Had jedovatý. Už jsme teď. Had jedovatý. Takže ropucha, napište ropucha. Robucha. Potom robucha. Škorpion. Jo, škorpion. Škorpion. Potom je pavouk. Pavouk a potom je takový chameleon, jako kdyby, takže chameleon. Chameleon, potom je želva vodní. Želva vodní, tak. Cvrčci. Cvrčci. Potom takový brouci. Brouci, potom jsem to úplně zapomněla a teď nevím. Ještěrka. Už mi to pero nějak nepíše. Co jsme jiné?
A potom asi vše. Jo, ještě klácík si napište. Tak. A ještě jedno musí existovat. Prosím, existuj. Nevím vůbec. Třeba mi to pomůže. Krysa! Hlodavce to je. Napište si hlodavce. Ne. Hlodavci ne, to jsou ti, jo. Hadí, jo. Hlodavci jsou něco jiného. Krys. Tak a asi vše. Nevím vůbec. Ale tak jako kdo dělá. Jo! Veverka je hlodavec, takže ještě veverka. Veverka. To je asi vše, takže já nevím. Králíci mám. Ale tak jako já nevím. Co ještě by mohlo být za zvířátko, takže já vám nejdříve ukážu, kolik jsem toho napsala. Dneska jsem pro dnešní video napsala toto. Celou stránku, půlku stránky jsem napsala já. Toto jsou ti hlodavci a toto už jsou ti hadí. Jo, takže já v tomto se s váma asi končím a já bych vám chtěla říct, dávejte nám lajky. S mojí sestrou nahráváme, tak nám dávejte ty lajky, jo? Takže v tomto videu je to všecko, takže ahoj!